Buďte vítáni u nás v divadle Ungeld. Mary je úspěšný komik, který dlouhá léta žije v manželství se svou ženou Helen. Když se však jednoho dne ocitne na prahu života a smrti, jeho už tak těžkou životní situaci ještě umocní příchod a informace sestry jeho ženy Gladys. No, je to zamotané. A vyřešit takovou šlamastiku, k tomu je potřeba mít pořádný fígl. Fígl to je jednoznačně herecký titul, který nabízí tři výjimečné herecké příležitosti třem výjimečným hereckým osobnostem. Odrážel jsem se od kmenové hvězdy tohoto divadla, tou je Alena Vránová, no a k té jsem, mohli to tak říct, přibral vynikajícího českého herce Václava Postráneckého a potěšilo mě, že vaše mou nabídku přijal. No a ta třetí role, ta byla, myslím, netradičně obsazená Martou Vančurovou. V takové poloze ji diváci neznají. Příběh je poutavým také proto, že podobně svízelné situace mohou v životě potkat každého z nás a nikdy si dopředu nenaplánujeme, jak se k ním postavit. Hraju v podstatě osud ženy, která je postavena před fakt, že její muž bude až do smrti invalida. Že bude na vozíku a ona se dobrovolně rozhodne, že skutečně mu poslouží do konce svého života. Moje postava je neobyčejně obtížná. Já jsem se těšil, že tím, že budu upoután na invalidní vozík, si konečně nejvyšší odpočinu. Ale pravý opak je pravdou, protože odpočinou si údy. Ale jinak celý organismus je vystaven stejně velkému vypětí jako kdykoliv jindy. Je to v podstatě negativní postava. Tak to je pro mě nový, protože vždycky jsem byla taková charakterní. A tak jsem si s tím musela poradit. Tak já jsem si ji musela obhájit. V tom to bylo pro mě těžký, protože ona způsobí spoustu komplikací těm dvěma ostatním kolegům. Ale samozřejmě tím, že to hraju já, tak vlastně jsem nějaký spojnice musela najít, no tak snad je tam něco i ze mě. Důvodů, proč byste si fígl neměli nechat ujít, je jistě mnoho, ale není nikdo povolanější vás přesvědčit o kvalitě této hry než samotní protagonisté. Tato komedie nesporně si dělá legraci z člověka, který je na půlku raněn mrtvicí. To mě přišlo taky docela drsné a těžko uskutečnitelné. Skutečně jsem měl velké starosti, jak bude tahle komedie diváky přijata. Musím dodatečně vyjádřit hlubokou vděčnost a hluboký obdiv režisérovi Smočkovi, protože se mu podařilo najít rovinu, na které tohleto jde uskutečnit. Ta hra je hezká i v tom, že kromě závažného problému dovede lidi i pobavit, protože život je skutečně barevný. Thank you.